Hele, hoši, tak co? Já, ty vole, ty čí, já tam byl dřív, ty vole, já tam byl dřív. Nebej poslední. Taký špek na začátek. Tak to je blb. No a je to tady. Hej. Byl jsem prvý filoz, bohužel. Ty jsi neměl prav... Já to netrefím tady pravidla, máme tu rozhodčího, je to oficiálně. Nevadí, Filox, dobrá účast důležitá v soutěži. Teď už základ je, už přes první kolo přejde druhý. Nebejt poslední. To je špatně. Aha, jsem tam dřív, já tam byl dřív, ty vole, já tam byl dřív. Ty byl ještě ani takhle, ty vole. A tam byl určitě dřív. Červený, jo. Už se znají, vole, víš. Podvod. Mašo, tak máš prvé kolo aspoň, no. O, teď musím běžet, sprintem. Hrozně pomalu běžím. Tak to je těž nepříjemné. Teraz nevím, či rychle, alebo pomaly. Pomalu jdu, hrozně. No a je to tady, hele. To je špatně. Hele, hoši, tak co? Je, ty vole, tyč! Tyčku si dal? Tyčku, no. Škoda. Tak se je to už lokrátně. To je dělaný pro ladry se tato soutěž. Ty ve pravák, ještě mi to zastavuji, když je tam sám. Správně zastavený. A ty jsi tam byli dřív, ne, Danci? Já nevím, podle mě ty. Jo, ale já trefil tyčku, no, jenom. Mm. Teď ladry si jenom v tom tvým půlkruhu, to bude, a Danci bude běhat za bránou. Stříbro beru. Tyve bramborová medaile, ty věc. Důležitá je bedna. Bedna je důležitá. Pani! Hele, jak se připravil. Je! Vamos! Podvod přímo na prostředku. Děkujeme. Proč jste měl předtím moc lehký, vole? Gratuluju, pane. Děkujem pěkně. Myslím, že chlapci mi to trošku ulehčili. Ale tak dal som do toho aj trochu tej svojej kvality a vyšlo to. Tak v finále bolo ťažké, lebo vychádzali sme vlastne z toho pol kruhu, ale inak sme boli štyria ľaváci, jeden pravák celkovo, takže bolo to pre nás celkovo ťažké na tú slabšiu nohu, ale v finále mi možno vyšlo lepšie do kroku, jak Ladrisovi a tým to bolo.